Dobrý den, dnes bych vás chtěl seznámit, jak v programu GIMP vytvoříme koláž z několika obrázků. Na pracovní ploše jsem si připravil adresář GIMP, v kterém mám vybrané dva obrázky. Obrázky označíme tažením myši, je v programu GIMP otevřeme, takže oba dva obrázky jsou otevřené. Začneme úpravou obrázku hluboké, kde v pravém dolním rohu se budeme chtít zbavit nápisu. Použijeme nástroj lupy. Poté použijeme nástroj klonování. Označíme fotografii pomocí tlačítka CTRL-C a kliknutím levé myši si označíme místo, odkud budeme klonovat trávu. A zahladíme stopy pomocí lupy a zase tlačítka CTRL-C můžeme obrázek zmenšit a zbavili jsme se nápisu. Otevřeme si obrázek číslo 2, který budeme chtít vystřihnout, zvětšíme si ho na maximum, použijeme nástroj tvorba a úprava cest a obrázek obstřiháme. Čím pečlivěji obrázek obstřiháme, tím výsledný efekt bude lepší. Když máme hotovo, stiskneme výběr cesty a naše oblast, kterou jsme ostřihali, se nám vykreslí. Pokud máme uvnitř další část, kterou bychom chtěli vystříhnout, použijeme Shift, klikneme, obstřiháme, stiskneme CTRL-C a výběr cesty. Dále stiskneme CTRL-C. Tím se nám obrázek uloží do schránky. Přepneme se do obrázku, do kterého chceme obrázek vložit pomocí CTRL-V. Označíme v záložce vrstev dvojklikem. Přejmenujeme plovoucí vrstvu na vrstvu dle našeho názvu. Pomocí nástroje přesun vrstev můžeme libovolně tento nový objekt v obrázku posouvat. Použijeme nástroj vrstva změnit velikost vrstvy. K orientaci nám poslouží horní panel. V našem případě zvolíme šířku 120. Srnce můžeme rozmnožit jednoduchou funkcí duplikovat vrstvu. Použijeme funkci překlopení, kde ho obrátíme. Použijeme funkci rotace, kde ho postavíme na kopítka. A z jednoho máme dva. Celou výslednou práci uložit jako
uložíme jako zdrojový dokument GIMPu s příponou XCF. To je důležité, XCF, abychom se k naší práci s vrstvami mohli vrátit. A uložíme. Jednotlivé vrstvy se nám řadí v záložce vrstvy. Pomocí oka můžeme měnit pozadí, pokud jich budeme mít víc. Můžeme jednotlivé vrstvy zapínat, vypínat, různě přesouvat. Do obrázku samozřejmě můžeme doplnit i text. Výsledný obrázek ukládáme ve formátu JPG. Takže uložíme jako, soubor nazveme hluboká koláž.jpg, exportovat. Zde můžeme zvolit kvalitu fotografie, takže zvolíme 100% a uložit. Vidíte, že se nám uložil soubor, obrázkový soubor hluboká koláž, který když si otevřeme, máme upravený obrázek se dvěma srnečky. Děkuji za pozornost.